A tak se zrodila další práce, kterou v počínající okruce rád otiskne každý pátek. Kdo by se totiž nechtěl vábit vědeckým pornem o tom, že podle nové studie je v naší galaxii alespoň 36 mimozemských civilizací. Navzdory sci-fi vizím a jak moc rád bych se dožil mírumilovného kontaktu s ufouny, je ovšem takové referování o nové práci poněkud nepřesné. Pojďme ale po pořadě. Tom Wetzby a Christopher Consellis se zaměřili na hledání tzv. CETI, neboli komunikujících mimozemských inteligencí. Opět přitom oprášili základní nápady Drakeovy rovnice, čili pravděpodobnostního určení, s jakou šancí by měl nám známý život v kosmickém prostoru vznikat. Z rovnicí přišel v roce 1961 astronom Frank Drake, když v zásadě řekl, pokud máme X hvězd a u nich Y planet a u nich Z ufounků, vyjde nám hypoteticky tolik a tolik mimozemských civilizací. Od té doby ale došlo třeba na potvrzení existence exoplanet, stejně jako nové objevy ohledně syntézy prvků v supernovách. Duo aktuálních vyrátorů proto do kalkulací zahrnulo právě nové proměnné pokrývající distribuci kovů nebo délku, jakou rozvoj života do technologické civilizace může zabrat. Na základě nich pak postulovali dva možné scénáře. V prvním dochází na rozvoj civilizací až po 5 miliardách let, ale ne dříve. V druhém musí rozvoj nastat mezi 4,5 až 5,5 miliardami let. Právě na základě nejpřísnějšího scénáře vyšla jako nejspodnější cifra 36 civilizací, které by mohly, na základě vzorečku, nepozorování, existovat jenom v naší galaxii. Méně rigidní parametry pak vedou až k tisícům civilizacím. Tam se však dostáváme k tomu, že různé společnosti můžou vznikat a zanikat, takže v jediném okamžiku jich budou spíše maximálně desítky. A to je celé, co studie fakt říká. Je to prima konstrukce, ale není to nic víc než starý myšlenkový experiment aktualizovaný o nové kosmologické znalosti. Nejde o pozorování, nejde o tvrzení. O co jde, je především další prohloubení Fermiho paradoxu. Tedy skutečnosti, že již stará Drakeova rovnice v době její původní publikace predikovala, že by kolem nás měly nějaké jiné civilizace být, jenomže my žádné nevidíme, což je paradox, respektive Fermiho paradox. A to též platí i pro studii nejnovější. Pokud bychom totiž měli ve svém okolí 35 jiných civilizací, také bychom si alespoň jedné dvou mohli již všimnout. A to ačkoliv na první pohled se zdá, že výsledky práce nahrávají opaku. Mléčná dráha má průměr cca 25 000 světelných let a nám známý život je nejspíše možný jenom v galaktické zóně života, tedy v našem regionu dostatečně daleko od jádra galaxie. V případě Slunce je to zhruba 28 000 světelných let od jádra. Naše soustava tak udělá jednu orbitu kolem středu galaxie za zhruba 230 milionů let po elipse o obvodu cca 175 000 světelných let. Pokud by bylo o nich 35 dalších civilizací rozmístěno po galaktické zóně života rovnoměrně, nejbližší bychom měli bajovočko ve vzdálenosti 5000 světelných let. Nejvzdálenější exoplaneta, která by mohla hostit život, je Kepler-443b, vzdálená zhruba polovinu této sumy. Ale objevili jsme již i kandidáty exoplanet vzdálenější víc jak desetinásobek této cifry. Exoplaneta Sweeps-11 je dokonce vzdálená 27 000 světelných let. Dalším faktorem je navíc délka přežívání jiných civilizací. Pokud by se naši sousedi ve vzdálenosti o nich 5000 světelných let dostali do fáze civilizace o 10 000 let před námi, což je v dějinách kosmu pšouk, mohli by potenciálně být to kolonizovat i jiné hvězdy, již před námi. Takže by se mohli posunout blíže k naší pozici. A pokud se tak děje již několik milionů let, alespoň jedna z o nich potenciálních tisíců civilizací by měla projít CETEM a mít alespoň několik systémů domestikovaných do Kardašovovy škály 2. Čili stavět Dysonovy roje, či přinejmenším vysílat signály, nebo prolétávat v okolí naší soustavy v nějakých obřích plavidlech. Suma sumárum, alespoň nějaké megacivilizace bychom při podobném tempu vznikání inteligencí měli dnes již pozorovat. Ne, pokud by nějakým zázrakem všechny byly na naší úrovni. Ale ano, pokud by alespoň část z nich přežila své vnitřní trable, atomovou válku a tak, a začaly se rozšiřovat do okolí. Jenže my v okolí nic nevidíme, což je paradox. Fermiho paradox. Odpovědi na Fermiho paradox jsou složité, je jich mnoho a všechny jsou samozřejmě zcela hypotetické.
Nějakým jsem se věnoval ve videu v popisku již dříve, ale možná by to chtělo i video nové. O něco správnější titulek, poutající na nejnovější práci, by každopádně zněl: v naší galaxii je možná místo pro 36 civilizací plus minus pár tisíc. Nejenže to indikuje, že je rozhodně možné, že jsme tedy aktuálně v galaxii zcela sami, ale také to negarantuje, že život jinde, i pokud existuje, musí nutně přeskočit do stavu civilizace. V mém obýváku je konec konců také místo pro 36 pornohvězd, ale to bohužel nutně neznamená, že se tam i doopravdy nacházejí. Tolik nejnovější videonovince na naší stránce Vědátor. Pokud se vám tohle video líbilo, tak nám dejte like, subscribe, comment, takové ty věci určitě, co znáte. Pokud se vám líbilo nějak o hodně víc, tak nám třeba pošlete nějaký drobný na startovač, abychom neumřeli hlady. A pokud se vám naopak nelíbilo vůbec, tak nám napište do komentářů, co se vám nelíbilo. Jednak protože se z toho třeba poučíme a jednak protože nám tím zvýšíte dosahy, takže everybody wins.